Ondra už nám odstartoval. Ondro, výborně, pojď, super gole. Pojď. A Matej už, pojď. Nevono. Pojď. Pojď. Půlka. Pojď. 5, 4, 3, 2, metr, 1. Pojď. Dobře jdeš, Ondro, pojď. Pojď a stáhni si to, pojď. Pojď už rozejď, jde ono. Pojď. Půlka. 5, 4, 3, 2, metr, 1, pojď. 54, pojď. Pojď a buchej. Pojď. Pojď. 50, pojď. Pojď ještě dvakrát. Pojď. Ondro. Pojď, super, pojď. Pojď. Dolů. Pojď. Pojď. No. Pojď. Teď se to podařilo 30, 30, 15.